Dobrý den, máme tu dnes něco i pro náročnější hledače svého osudového bydlení. Prodáváme rodinný dům v obci Příchovice nedaleko Plzně. Dům o dispozici 6+ KK prošel skutečně krásnou a zdařilou rekonstrukcí. Působí velmi prostorně a přitom útulně. Projdete-li prostornou vstupní chodbou, můžete se pokochat krásným obývacím pokojem s kuchyní a jídelnou, ložnicí a stylovou koupelnou se sprchovým koutem a WC. Máme tu rovněž technickou místnost. Dominantou domu je ovšem krásná zimní zahrada. V patře se nachází 4 samostatné pokoje a druhá koupelna s vanou a WC. Vytápění je zde řešeno elektrickým kotlem. Voda je zavedena do domu z vlastní studny a odpady jsou svedené do kanalizace. Celý dům je zateplený, má novou fasádu a jsou zde osazena plastová okna. Na udržované zahradě si můžete užít také příjemné venkovní posezení. A bude ještě lépe. Celý dům bude před prodejem kompletně vymalován. Veškerá občanská vybavenost je přímo v místě nebo 5 minut vzdálených Přešticích. Nemovitost můžete financovat hypotékou, kterou za vás rádi vyřídíme. Pomůžeme vám i s přepisem energií. Pro více informací nás kontaktujte. Těšíme se na vás. Vaši makléři Štěpán a Péťa.